Co, Rendo, jak to jde? Dobře. Jak moc? Hodně já. 7:25 nastupuje do 16 v 7:25 ráno v 7:25 ji vídám s batohem, mlčky pak ji dávám s Bohem, protože vždy o něm vždy v 7:20 7:25. Při raní vstávání, vždy mi raní očekávání, předspané 16, přelidněné 16, však době poslední raní jízdy mine ze všední, ptáteli se cože, tak je to proto, že 7:25 nastupuje do 16 v 7:25 ráno v 7:25 ji vídám s batohem, mlčky pak ji dávám s Bohem, protože vždy o něm vždy v 7:20 Tak můžete jet? Hodně dobře předný. O něm vždy v 7:25. Kdyby mi trémata nesebrala všechna témata, jak řeč zavěstí, bez trapný předzvěstí, až bude zatáčka, nenápadně k ní se namačká, pak se jí omluvím, aspoň tak s ní promluvím, když 7:25 nastupuje do 16 v 7:25 ráno v 7:25 ji vídám s batohem, mlčky pak ji dávám s Bohem, protože vždy o něm vždy v 7:20 o něm vždy v 7:25. Říkáte si asi, jak zafungoval tenhle naviják, řeknu to asi tak, nezafungoval nijak. Vážení jsem nesmělý, snažení je zase ztraceno, však dřív či později zeptám se jí na jméno. A pak si ji přidám na Facebooku, když v 7:25 nastupuje do 16 v 7:25 ráno v 7:25 ji vídám s batohem, mlčky pak ji dávám s Bohem, protože vždy o něm vždy 7:20 potkám 7:25.